Takže děkuju, protože ten poslech si opravdu každý, kdo tady bude vystupovat, skutečně zaslouží. Takže já předávám teďka mikrofon paní Jakubčíkové, která vám bude provázet tím krásným dopoledním dnem a jak říkám na začátek, bude pro vás veliké překvapení. Já bych chtěla děkuji panu řediteli za krásná průvodní slova a abyste i vy, tady porota a diváci, věděli, že naší porotě doposud nezasedali jen tak nějací lajkové, ale že opravdu porota má své kvality, tak jedním z těch, co přijdou účinkujících, bude paní učitelka, která celou dobu v porotě zasedala a je to paní učitelka Lucka Jilková. Tu hlavní nejdůležitější roli ukázat, co v nás vlastně je, můj kolega Ríša Miller. Ahoj. Společně zaspíkají duet písničku Ty jsi jako já. Thank you.
Moc vám děkujeme, jste účastní. Všichni už jste určitě zvědaví na ty nejdůležitější, kvůli kterým právě tady dneska jsme, a to jsou účinkující, kteří se vám představí. Pro začátek, nebo hned na začátku, si tady všechny účinkující pozveme na pódium, aby jsme věděli, co nás vůbec čeká, pro koho budeme hlasovat. Představí se nám jednotlivá vystoupení, nakonec je prohlídneme všechny ještě jednou, abychom si připomenuli, kdo s čím vystupoval, a pak už se vrhneme na hlasování. Jednička, cvičení s hudbou. Číslem 2 latinsko-americký tanec. Číslo 3 dance. No, to je vystupování. Číslem 4 zpěv a tanec. Pořádně vystupte z řady. Číslo 5 zpěv. Číslem 6 hra na housle. Číslo 7 zpěv. Číslo 8 hra na klavír. Číslo 9 javo. Číslo 10 zpěv. Číslo 11 cvičení s hudbou. Číslo 12 zpěv a hra na elektrickou kytaru. To je imidž. Číslo 13, balet. Číslem 14 dneska po druhé latinsko-americký tanec. Číslo 15, Macarena. To je přečíslení. A číslo 16, zpívání. Já moc krát děkuju. Poprosím účinkující, aby se zpátky posadili na svá místa a může nám tady jednou zůstat cvičení nebo vystoupení číslo 1, holky, připravte se. Mě zajímá jenom jedna věc. Kdo je vůdčí osobnost u vás? Kdo to všechno staví a kdo vás všechny krotí? Jo? Pojď nám říct něco o zkoušení, jak to šlo s holkama. Docela dobře. Nejsou líní, jo? Chodili na zkoušky? Jo. Kdy jste to zkoušeli? Každý pátek. A jak dlouho? Třeba 2 měsíce. Já myslím, že dlouho, podle toho, jak to vypadalo, takže velký potlesk pro vás. Bylo to krásný.
vystoupení číslo 2 Klárku Havlovou s partnerem. Děkujeme.
Teda mě dostávají ty vaše krásný provalení kryška slazený. To jste si koupili náhodou v obchodě stejný. No, já jsem měla dvě. To je krásný, taky jsem měla takový dvě trička. Tak to je hezký, jste se takhle sladili. Jak dlouho tancujete, holky? Já rok, a lidská pět. Takže trénink probíhá 4 roky, vážení. Já myslím, že to tady bylo vidět. Takže mám moc děkujeme, holky. A držím vám palce. Publikum jste se očividně získali. Děkuji, můžete se posadit. Teď bych chtěla pozvat na pódium vystoupení s číslem 4 Míšu Málovou a Rozu Žižkovou. Thank you.
něco veselý, než na ty tady, my jsme pořád dobuli až do cíle. Holky, byla to písnička, s kterou jste vystupovali po celou dobu? Ne. Ne. Začínali jste nějakou jinou? Která to byla? Rebelka. Rebelka? A proč právě ty tady? Právě na to chci navázat. Měl úspěch na anglický soutěž. Jak jste dopadli, holky? Na kolonikový jsem byl třetí soutěžník. Třetí místo, krásné třetí místo. Já si myslím, že si to zaslouží potlesk. A já pevně doufám, že dneska to možná bude minimálně třetí místo, ne ještě lepší. Já vám moc rád děkuju, holky. Přichází číslo 5 a Justína Hradiská se zpěvem. Ríšo, bojím se, že s pojádem budeš muset být ty. Já podržím a můžeme jet. Já jsem si měl teda z blízka, takže jsem neměl ten celkový dojem, jo. Ale já
myslím, že super. Jak dlouho jsi trénovala? Já jsem to měla i na tu jinou soutěž, tak jsem trénovala asi 4 měsíce, tak celkem. To je super. A na jiný soutěži jsi dopadla jak? Blbě. Blbě, jo. Tak já myslím, že... Není důležité vyhrát, je super zúčastnit se. Já ti gratuluju, bylo to super. Děkujeme. Já bych teď ráda na to jen pozornosti s číslem 6, Violetu Šporcovou. Thank you.
zajímalo by mě, od kolika let hraješ na housle? Od dvou. Od dvou let hraješ na housle? Ty brďo, jak dlouho nebo kolik hodin nebo minut denně cvičíš? No, někdy půl hodiny a někdy hodinu. Půl hodiny až hodinu. Tak to klobouk dolů, ale jde to znám. My Violence ještě jednou zatleskáme. Výborně, děkuji. Simona Švajdová se zpěvem. Já jsem viděl normálně tady někteří z první řady s tebou zpívali. Dobře jsi to vypojila. Máš krásný čistý hlas. A jinak jsem se chtěl zeptat, ta kytara s tou vystupuješ dneska jenom ty, nebo ji někomu půjčuješ? Ještě půjčuju. Takže ta kytara tady bude dvakrát, jo. Takže to je důležitá kytara dneska. Takže my ti děkujeme, můžeš jít sednout. Jo, nechci ty kytaru. Jinak já bych potom poprosil číslo 17 a budu vystupovat jako stojánek normálně. Budete pro mě moc hlasovat jako součást vystoupení. Já bych teďka poprosila, aby nám přišla Sobinka Šporcová s číslem 8. Thank you.
to byla nádhera, jak dlouho jsi to připravovala? Nevíš, to vůbec nevadí. Jsi nervózní, je to tvé první vystoupení takhle před tolika lidmi. Jo. Jo, no tak to klobouk dolů teda. Zatleskáme se to ještě jedno. Já už to nechci dělat, já si dělám, že jsem Sofinko. Do které třídy k nám vůbec chodíš? Do první B. Do první B. Fandí první B. Kde vás mám první B? Fandíme Sofince? Chci to slyšet. Neslyším? Už je to lepší a ještě jednou? Jo! Tak koukej, Sofie, jaký tady máš u vás. My ti moc krát děkujeme, můžeš se posadit. A já uvedu další číslo, uvedu číslo 9. Filipa Strada s Diabolem. Velký potlesk. Výherce minulého ročníku, dámy a pánové, Filip Strada. Můžeš se zatím vydýchat. Jak jsem říkal, tak ty jsi minulý rok vyhrál tuhle soutěž. Jo. A slyšel jsem, že za ty peníze, které jsi vyhrál, jsi koupil tady to nový Diabolo. Ano. Tamhle to nějaký. To si myslím, že jsou skvěle využitý peníze a myslím, že přesně takhle by měly být vlastně používaný. Že ho vlastně použiješ ještě na rozvinutí svého talentu. Je tohle Diabolo lepší? Jo, rozhodně. A v čem? Dají se na něm dělat strašně moc nových triků, vlastně má to v sobě ložisko, takže se to mnohem rychleji se roztáčí a je to super. Aha, takže tam je ještě navíc ložisko vlastně. Jo. A jak dlouho se vydrží točit? No, tak přes 2 minuty.
Tak to je dobrý. V podstatě na jednu stranu usnadňuje výstup, ale zase můžeš dělat těžší triky. Asi nějak tak. Asi jako jediný si využil celou tuhle místnost. Až ke střeše. Byl tě plnej barák. Bylo super to zapálení, se kterým si to dělal. Já myslím, že kdybys to vyhodil a letěl to mimo, tak to normálně skočíš. A chytíš to tamhle pod schodama. Takže super, moc děkujeme, můžeš si sednout. Já děkuji. Já bych chtěla na podiumu ráda pozvala Martinu Kubačíkovou. Takže máš takový kostým a plyšáka. Ukaž všem plyšáka, který jsi přivezla sebou. Ten je krásný. Jo. Tak pro štěstí. Jo. A taky image, že jo, aby si tě zapamatovali. Jo. Takže číslo 10, krásná písnička s plyšákem. Děkujeme. Uvidíš zase tamhle. Děkujeme. Za půl. Uvedu číslo 11. Cvičení s hudbou. Eliška, Terka a Adina. Thank you.
zápasy, už jste tady jednou vystupovali, je to tak? A máte stejnou slavu, nebo obměněnou, nebo úplně jinou? Stejnou slavu, akorát se ji vypilovali, aby byla ještě lepší. Takhle tři, tak nějak soutěžíte pořád spolu? Cvičíte spolu, nebo je nám víc? Cvičíte jenom takhle ve tři. Tak já vám moc krát děkuji, ještě jednou potlesk pro naši jedenáctku. A já bych teďka na pódium ráda pozvala soutěžící s číslem 12, nám už známou Simonu, Justýnu a teď k ní přibude i Štěpán Soukup. Thank you.
super. Ty obole, ty velká dřina, že jo? Ano. Kolikrát týdně trénuješ? Tak asi celý týden, každý den 3 hodiny. To je super. To obdivuju tu vytrvalost. Bylo to krásně připravený. Pak se mi to líbilo, můžeš jít sednout. A moc děkujeme a držím ti palce. A já teďka poprosím na podium, aby se nám dostavila Tereska Lepajová s číslem 14. I wanna see you pick up. Thank you.
Teda já myslím, že to bylo efektní číslo se zapojením celého hlediště. Holky, vy jste si to snad nejvíc ze všech tady užili. To bylo super. Chcete mi ještě něco říct? My to tyčíme to trošky. I doma. A kdo vás to učil všechno? Učitelka Jilková. To je dobrý, takže ve volném čase vy jste dobrovolně byli ve škole a učili jste se makaréně na soutěž. Ano. Já myslím, že to je moc dobře. Jsem moc rád, holky, děkujeme moc. Všichni si to užili, včetně mě. Já jsem se to zkoušel naučit, ale nějak jsem to nezvládnul. Jste dobrý, můžete si se to, děkujeme. Máme před sebou poslední vystoupení a doufám, že je připustaná i Alžběta Měšťánková. To jsou lidi v hlavě. Podpořili tě kamarádi, kterým taky děkujem. Můžeš jim poděkovat a poděkovat obecenstvu. Děkuji. Je to krásný. Děkujeme, můžete zpátky do hlediště. Pro první místo je dárková poukázka, ještě tě poprosím, v hodnotě 3000 korun. Druhé místo 2000 korun. A kdo se umístí na třetí místě, získá 1000 korun. Oh,
toho, co se tady střídalo. Takže vám děkuju za tu podívanou, že se to mohl všechno vidět. Taky děkuju, skvělý. Děkuju za spolupráci, Lucko, měla jsi se mnou trpělivost. Dlouho jsme nacvičovali. Díky moc. Děkuji. My tady máme takovou milou tradici, že když jsme celé dopoledne poslouchali solisty, tak je ty nejvyšší časy zaspívat my ostatní. Já jsem se ptala lidí kolem sebe, kde jsem seděla, která písnička by se jim líbila, takže to vyhrála písnička Olympiku. Dej mi víc své lásky, všichni to říkáte. Thank you.
Tak tady si prej chce někdo zaspívat. Vítězem ročníku 2016, tedy soutěž Umělecká má talent, se
s celkovým součtem 113 bodů. Celá Klára Habová s partnerem. Takže Klára Habová. Pojďte ke mně hezky. Takže gratuluju vítězům. Umělecká talent 2013. Dostáváte poukázku na 3000 korun. Spravedlivě se podívejte a porota vám také ještě poblahopřeje. Takže takhle skončil vlastně úspěšný ročník 2016. Já věřím, že to bude motivovat vás ostatní, abyste do příštího ročníku se přihlásili také a své štěstí zkusili. A teď poprosím všechny účastníky, to znamená všichni, kteří tady dneska vystupovali, aby přišli sem k nám na pódium. Pojďte.